Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbus, vás u dalšího videa z hry Herce 4 z modu Great War Redux za Itálii. No a v minulé epizodě jsme teda vyřešili Balkán a začali jsme postupovat pomaličku do Francie. No a uvidíme, jak nám to napůjde ve Francii. Já jsem na to sám hodně zvědavej. Tyhle mám uchází manpower, ještě jsem si to zavčasu všimnul. Tyhle, my jsme na tom hodně dobře. Teď se na to tak dívám, jakože vysmátí a glečo. Přemýšlím, co dál dát, jako. Tady počkáme, teď budeme vyčkávat. Já doufám, že budeme už mít tak nějak, no. To než dovyrobím, tak to bude dlouho trvat. Bude trvat hodně dlouho, to si vezmeme. Dobře. Přemýšlím, jestli teda hodit jako tady nějaký fiaty. Tady o to bych strašně nerad přišel. Jenže oni se mě asi Francouzi ptat nebudou. Hele, Německo se konečně odhodlo k úderu. To jsme rádi. Zkusíme tady překonat. Uvidíme, co z toho. Ten Egypt mě tam ser. Brusel padl, Belgie padla. To je hodně důležitý. Dobrý. Ještě se vylodějou jako nějakým vážným způsobem, já mám pocit, že už ne, ne? Takže. Pronto, signore. Avanzate. Mandí, dělejte. Oni se vylodějou. Pronto. Dobře, takže furt se vylodějou, to mění situaci. Strašným způsobem, toto jsem fakt nevěděl, že se stane, já jsem je chtěl poslat na útok, jako. A oni se vylodili, ti smrdí, to jsem nečekal upřímně. To jsem od Britů nečekal, mě překvapili nemile. To mě může hodně znepříjemňovat zásobování. Takže se podle toho zařídíme. Dobrý, to už se vyřeší. Dostali na budku poměrně hodně. Co ti Němci, kurňa, už postupujou, jo, už valijou, dobrý to je. Francouzům už tak nějak asi padla obrana. A nechci nic říkat, nechci sičkovat zatím. Jen mi to tak připadá. Tak, ty už dokonce ty moje továrny valijou docela dobře. Můžem dát, proč ne? Zahájíme válečnou ekonomiku. Lepší produkci. War support další srandy. Pronto, signore. Není dobrý, no uvidíme. Pronto, signore. Tady jsem si vymyslel nový cíl. Určitě mi vyjde. Hele, ti Němci už vyhráli. Pronto, signore. Formazione. Ti Němci už vyhráli, tam moc není o čem, jako.
signore. Sì, signore. Ježiš, ty seš nechápavej. Pronto, signore. Dobré, nové zbraně, jestli nemůžem dovolit. Sì, signore. Zahájíme novou ofenzivu. A pozor, tanky v bitvě evidentně. Jsou zmetci, nechcou nikam pustit hajzlové. Zahájíme obří ofenzivu. Teď jsme ještě dostali plamenomety. Bohužel pro nepřítele. Ukáž, tady mohl dát, no to nemohl dát. Tak dáme toto aspoň. Rádia. Přemýšlím, jestli ještě někde něco. Pronto. Pronto. Tak, dobrý, to můžeme nechat. Pronto. Našemu útoku se daří. Sakra. Jsem to trošku zakříkl. A nic se děje? Ne, neděje, škoda. Ale Němci se blíží. O tom jako žádná. Škoda, že nemám víc výzbroje, no. Už tady neurychlíte. Paráda. V třem jednotky. Ty oni už bojují o Paříž? Pocit, že jste skončili. Tak, tady zničíme tady ty obklíčence. Tady zautočili tu nejméně hodnou dobu, doslova, do písmene. Tady zájmu když protiútok, aha, tak nic. Zkusíme to propojit tady s Němcema. Kde zas Rudry? Co moc nepovedlo. Tady se nám povedlo všem další obklíčení, 4 divizí dokonce, to je hodně dobré. To je úžasné. Tady taky jsme obklíčili spoustu divizí. Já mám pocit, že už, že už nemají jako divize. Jakože skončili. Minimálně to tak vypadá. Ty vole, to jste se předali. Krás, tam skočil někdo jiný, je to ani možný. Jsem nečekal, že Švédové vyhlásí o válku někomu. Počkej, co to je za Švédsko? To je nějaký zvláštní Švédsko, hodně. Tady nám vznikla úplně nová aliance. Nějaký Portugalsko vstupuje ještě do války. Forza, forza! Jo, ti jsou tady. Ti jsou tady.
Ten taky zvláštní pocit, že oni to jedou úplně jinak jak já, ty vole. Zatímco jako já se snažím tak jako co nejrychleji tu válku ukončit, protože už mám to, co jsem získal, tak ty vole, ostatní to rozjíždějí na nové obrátky. Což Francouzům se nedivím, ale kurva Němcům aspoň jo. Pronto, signore. Tak tady to zničíme. Jsem zrovna tady na tu ofenzivu, jak dopadne. Po oni už nemají moc čím bojovat. Paříž padla, God mit uns. No počkat, takže se bude válčit jako až do konce. Jo, ona musí možná kapitulovat Francii, aby to skončilo. Chápu. To je moc dlouho, jak si podezřívavě, tak dáme tady tanky. Tak zapneme vám zase zvuk. A toto je náš nejnovější cíl teď. Sakra, oni nám to chcou vyžrat. A že by? Proč jsem nic nedostal? Já jsem nedostal na to mám nárok. Ostatní jo a já ne, vole, super. Proč jsem jako nedostal tady ty území do piče? Proč jsem dostal Tunis? Němci posraní. Frankfurt 30. Naval to mi moje území smrdí. Takže po válce, no tak to je hezky, já jsem dostal hovno. Jako já chci své území. Nevím, co to taky dvakrát jenom mysleli, ty pičo. To je bordel. Tyve, mě se to asi netýká. Dobře, já budu muset vyslat ručně a stručně, evidentně. Pronto, signore. Pronto, signore. Pronto, signore. Teď to mě něco zvláštního hrozně. Pronto. Oni jdou někam, kde nemají být, vole. Výborně, co jsem to opravil. Genius. Jsem dostal teď 8 nových divizí, jo. Tak to zavčasu do piče. Kde ještě máme na cizím, aha. No jednou to jde, že? No a stejně to sere. Dejte mi moje území. Oni mi to jako odmítli. Běž do piče Němce, Němče. Navalte mi kus Rakouska. Jsem vyhrál! Já vyhrál! Já chci své území. Další válce se s něma nebavím. Jako různě na tom stejně, ty vole. Taky dostal hovno. Počkej, dostal Rus něco? Ne, nedostal, pokud nedostal tady West Ukrajine. Ne, nedostal, Rus taky nic nedostal, super. To jsou asi všichni nadšení na toho Němce, ty vole.
Jo, já jsem se tady mohl vysypat jednotky, jo, celou dobu. Tak to je dobře, že jsem to udělal. Si, signore. Aha, to jsou nějací tataři, tak ty nechcu. Hej, ale já furt čekám na to, až mi jako předají moje území do prdele. Kuže málo toho není. A jako jestli se dostane Peněmec, ten si sebral hned, vole. Ale že by dostali Rusové a ostatní, to ne. To jako už ne. Ještě Němce chytnu. Tak je u kopu. Ale aspoň jsme dostali teda území v tom Řecku a tady tyhle ty místa, to je taky fajné. No jako fajné to není, a co mi zbývá. Ty oni se mezi sebou mezi tím dotentujou. Všechny ty státy, to jsou taky frajeři. No a ne, taky docela zásadní otázka. Co dál bude vymýšlet Němec? Oni teď jsou vlastně tady, aha. Buďže pojedou Kaiserreich, anebo... No jsem zvědavej. No a tak Kaiserreich asi nepojedou, to je víc jak jasný. No ty pičo, ještě že tak. Něco málo jsem dostal, no, ale že by to bylo to, co jsem chtěl. Ty vole, že by mi dali toto? Ale toto jsem dostal na druhou stranu. A to bylo všechno? Nedali mi třeba nějakou kolonii? Ne, to mi nedali. Ale dostali jsme nějaký území, na který jsme měli to, nároky. South Africa kolaps. To je dobře, to je dobře. Tady nesplňuji z nějakého důvodu. Protože kontroluju, aha. To je škoda. Takže fašismus nakonec nebude, evidentně. Ale. Tak co jedete, Kaiserreich? Jo, vybrali si Kaiserreich. Tak to je vás mám v píči. No fakt, to je asi konec tady, jako. No počkej, mi se tady otevřelo vlastně něco úplně nového, do prdele. Aha. No vypadá to, že to je nový. Tak tady ta válka končit zdaleka nemusí, tyhle. Počká, Francouzi jsou Francouzi? Pre jo. Jako Francouzi vždycky byli Francouzi, ale já jsem třeba čekal, že se ponacionalizují nebo něco. Tak my teď musíme dát dohromady. Tady ty bych chtěl napadnout. Já se musím podívat, co je to za debili tady to. A kteří konkrétně tady toto jsou. Jo, jsou tady ty a tady ti. Tak ty zrušíme. Tak. Ty jsou tady, to je v pořádku. Ti jsou tady a půjdou sem. V pořádku. V pořádku. V pořádku. V pořádku. Tady zmizely jednotky, aha. Formazione.
Jo, už to dává smysl, dobré. Pronto, signore. Afriku si dáme sem. Pronto. Sì, signore. Formazione. A Němcům nevěřím ani nos mezi očima, jako. Ten se to rozpadlo, aha. Já jsem se taky rozpadl. Tak to pak jo. Dobré, už to rozpadlo celé. Takže jedeme od začátku. Víceméně. A hele, válčí se v Irsku. Ten ještě umřel, Franz Josef, ale myslím si, že je to už asi jedno tady v té fázi. Nemůžu útočit, to je blbý takový, já bych se potřeboval fašizovat. Jenže já se nemám moc jak fašizovat. Mně to nikdo nedovolí. Bohužel. Bych se zase musel začít tam udělat tady to, já nevím, proč to zase nejde, protože vlastním prostě nějaký ty území, který vlastně nemám, no, tady v té fázi. Tady dál budem vylepšovat. Ježíš, post-war economy. No, taky to tak vypadá. Já nemám čím vyrábět, dobré. Dobré. Hodně dobré. A mě by zajímala jedna věc. To je tohle, co mám bude chybět konkrétně? Švýcarsko, Německo. Ty vogo, mě by stačilo napadnout Švýcarsko, Německo a tady ty šašky. Proč se neopravujou? Já jako tuším, no tak teď už tuším určitě. Protože jdem na post-war economy. Zrovna když se nám to začalo rozjíždět. Zrovna když jsem získal dost území a všeho. Aha, pozor, novinka. Aha. Toto ne. Toto taky ne. No, to bude ještě hodně zajímavý. Uvidíme. Němci nás nesnáší, prej. Nevím, co jsem jim udělal, ale nesnáší nás. A tak neváži, jo. Co si počnu, no. Napiju se čaje. To je značka ideál. Tak, a počkáme teda, co se teď bude dít. A teď čekám na ostatní, protože já vlastně jsem skončil politicky, si myslím. No, mám tam ještě něco? Nemám, já už jsem politicky jako dokončen. Já čekám, co vymyslí teď ti ostatní. Reichspakt.
A pak je otázka, jestli pojedou i tohle to. Naše místo na slunci, ty ve, co tam děje v té Brazílii a tady. Tady se rozjela velká válka. Já bych ocenil fašistický režim, jenže kdo ho mám vzít? Tady prostě nevemu ten nikde. A už se mě nechce čítovat tady v tom modu, když je to tak na hovno udělaný, ty vole. Že já se teď nemůžu dostat dál prostě. Moje zbraně. Dobře, zničili jsme staré zbraně, bomba, to bylo chytrý určitě velice. Teď totiž bude určitě klídeček, jako v Evropě možná, na chvilku, než se zvětí Francie. A to typu, že zas tak dlouho trvat nebude. No ti jsou úplně jasný. Z toho bude další válka. V životě jsem neviděl něco tak jasného. A tak jako uvidíme, co z toho bude. Paráda. Vylepšené dělostřelectvo. Tady jsme taky na konci cesty. Tady potom máme tanky a tak dále. Bych taky mohl trošku letadla vykoumat. Teď můžu koumat vlastně úplně všechno. Tak to je hodně zajímavý. Ale Francie se zase jako demokratizovala, tak se rozhodněte. Jestli budete táhnout za jeden pro vás nebo ne, jak měl být šmejt a teď je taky komunisty. Sovětské Rusko neexistuje a nejspíš existovat nebude. Ale uvidíme. To ti tady rozjíždí, jo, ten svět. Ty tady je taky občanka, dobrý no. Hodně dobrý. Získalo Rusko něco tady z té války teda? Ne. Já mám pocit, že Rusko z té války nezískalo vůbec nic. Na to, na ty Poláky jsem taky dost zvědavej. Počkej, co? A jsou už vytvořena nová aliance, kterou nejsme součástí. No, tak to je bomba. Tak to je velká bomba, tady to. Naštěstí já už potřebuji tady toto zavrat. Když bych měl tady to, tak už mám všechno, co potřebuju. To bych mohl napadnout prostě okolní státy. Úplně v pohodě. Jenže to tady nemám. Ekonomiku máme taky prakticky už vyřešenou. Tyhle, ta Francie nezažila tak velkou ránu. My jsme ji měli přidat ještě. Si myslím teda. Uvidíme, jestli jako ještě Němci budou teda nějak spolupracovat, nebo už nikdo. Jsem na to dost zvědavej. Fašizovat se nějak chytře nemůžu. To už mi zařídili. Což mě sere pěkně, abych se fašizoval jako svině. Jenže nedá se svítit. Štve mě to dost.
Tak uvidíme. Dervish State, co to jako je? Ti jsou hustí. Ti jsou fakt jakože hustí. Tak jo, tak valíme. Mám jednu továrnu, úžasné. No kdy to je tady toto? To je strašný totiž. Bych potřeba nějak fungovat. Kdybych měl 2000 zbraní, tak bych poslal. Takže aktuálně nemám vůbec nic. No jak říkám, no, nic se neděje. No a to mě teda nebaví. Já chci, abych se něco dělat, nemůžu hýbat tím světem vůbec. Prostě nemám žádný cíl v životě. Pokud se dokonce tady té epizody nic nestane, tak to ještě dají vypodvod něčím a uděláme si tohle, abych se neřekl. A povalíme Mussoliniho pěkně. Povalíme Mussoliniho, což nám dá nějaký kolonie nový. Což se hodí. Se velice hodí. Jen teda furt čekám na ty Sověty. A ti furt nic. A taky mě zajímalo, jestli by třeba Němci teda zaútočili dál. Jako jestli by se Němci jen tak rozhodli za třeba tohle. Nebo vyhlášení válku prostě všem. Těch možností tady je habaděj. Jenže jim se asi moc nechce. Bych řekl. Ale kdo ví? Kdo ví? Nám hrajou krásné muziky do pozadí. Doufám, že jsou copyrightovány, to mě udělalo radost, ty vole. Se vsadím, že tady to je namíchaný s prvoválečnýma, úplně mi to jasný. Že Flanders Field v normálních DLCčkách není. Ježíš, další sranda. Umřeme všichni. Španělská chřipka. A kdy se zbavím tady toho? Aha, už se to... Aha, ne, nemůžu se to zbavit zatím. A ne, kdy se toho zbavím. Těším se, až to přijde, ale... To je jako definitivně. Antimuslimské pogromy v Indii. Punjab. No, logická reakce. A opět jsem zvědavý, jak to dopadne. Ale uvidíme. No a co dále teda? Klid. Británie asi z nejhoršího venku. Minimálně to tak vypadá. No asi fakt přijde období klidu teď. Pe Německo nemáme šanci porazit. Ale. Neblbněte. A se utopil v krvi. A
Aha, tak ne, ty opevnění tam nejsou tak velký. Jsem si myslel, že to bylo mi těžší, zas mi to nevyšlo, kurňa. Není možný, není to možný. Co tady, 537 dnů, to je moc dlouho. Na to není čas, ani peníze, ani prostředky, ani nic jiného. Dobře, Kašmír tam budou obsazovat. Já bych si mohl dát ale medium tanky, mě teď tak napadá. Že to bude ta cesta. Dvaltikti. Pro královští Britové monarchisti docela drtijou jako situaci na místě. Docela to filujou. No a já bych to tady asi viděl na ukončení. Já do příští epizody stávám toho Mussoliniho, který teď z nějakého důvodu nejde. Protože jsem to zase nějak rozbil, nebudem to řešit a pojedem teda Mussoliniho, což nám dá se trošku šance zaútočit na tady prostě Chorvaty. Z těch by si tentokrát už udělal loutku, získali bychom si tady ty území a ze zbytku by byla loutka. A pak bych možná zkusil ještě napadnout tady Šášuli. Jenže ti na tom jednotkově jsou strašně, no, tak ty bychom mohli napadnout. Takže tak, všem děkuji za sledování, bude to vždy like, odběr, komentář, no u dalšího videa, čus.